Čus, já tě zdravím. Ajajaj, a jsme zase tady u toho začátku. Já to tak nesnáším, ty vole. Musíš udělat. Čus, já tě zdravím u toho. Teď jsme to ale posrali oba. No, tak. Tak znova. Tak to dělám na stejně. Čus, já tě zdravím, tohle nemůžu udělat, ale byl jako debil. Tak. Dáme to na stejně, tak jo, tak 3, 2, 1, teď. Čus, já tě zdravím. Celou tu větu. Ale to dělat na stejně ne, vole. Tak, tak 3, 2, 1. Čus, já tě zdravím u tohohle videa. A v tomhletom videu jsem si řekl, že natočíme to nebo to. Takže v tomhle videu se vlastně i dozvíme, jestli máme stejný názory. No to jo. No to jo. Ale víš, že nemůžeme mít úplně všechno stejný. Takže protikoly se přitahují, takže musíme mít všechno opačně. Chápeš? Já si myslím, že máme hodně věcí opačně. To právě jo, tak dobrý. Tady na to? Jo. Tady na to. Kulku mezi lopatky, nebo lopatou mezi kulky. Ty vole, tak kdyby byla chlap, no. Tak si nechám dát mezi kulky lopatou teda. Lopatou mezi kulky. No jasně. Tak to ale nevíš, co to je mít koule a dostat. Jo. Tak ty chceš tadyhle kulku, jo? Nechceš, no. Ale lopatou do kouly taky nechceš. No já bych radši lopatou do kouly. Nevíš, co je porod, tak taky nevím, ale budu vědět brzo. Teď si budu myslet, že jsi ještě hodná. Takže asi teda dáme, že lopatou mezi kule, no. Hlavu v hovně nebo hovno v hlavě? Já si dám radši to hovno do hlavy. Hovno do hlavy. Hlavu v hovně. To nechceš mít. Já to klidně, jak to klidně přežila, než tam jít úplně vyfoukáno, chápeš? Vyfoukáno? To je jako pšt. Takže dáme teda... Hovno v hlavě. Hovno... Hovne. Ne. Hovno do hlavy. Ksicht v hlavě. Ksicht v hlavě, no ty jsi taky dobrá. Hovno ve ksichtě. Dáme hovno ve ksichtě, takže hovno ve ksichtě. Nemáme věc prostý, ne, mám na 10 dolar. A jo. Hovinko ve ksichtě. Hovinko ve ksichtě. Láska nebo peníze? Láska. Jo, já bych... Nemrkáš, že o něco, ne, já nemrkám, ne. Láska určitě, to je jasný. Nech mě sleduje, jestli mrknu, ne, já nebudu mrkat. Že nesleduju, já se na ně ani nemůžu podívat. No dobré, tak jo, láska. Nikky nebo kebab? Ne, nebudem vtipný. Nikča. Vidět porno rodičů, anebo aby rodiče viděli tvoje porno? Vidět porno rodičů. Asi já bych se s tím nějak smířila. Asi jo, no. Myslím. Asi jo. Jo, ale jako jo, když jsem jednou viděla, takže to mám, kdybych už je viděla. Jak naživo se viděla, ale. Jo, a ještě k tomu, to je bonus. Ty jsi neřekl? Já asi... asi to samý, no. Asi určitě. Teď, když na nás koukáte kamera, by se mohli něco vymyslet. Co? Ne. Nikki nebo YouTube? Ukurka. No a teď si vyber, ty. Já si nemůžu v tomhle tom vybrat. No musíš. Oboje. Já ne, vůbec. Máš si vybrat, tak dobře, já nebudu naštvaná. Dobře, YouTube. Prej, já nebudu naštvaná. A dneska nebude oběd, dneska nebude večer. Já to chápu, ty nechceš dělat rukama nikdy, takže je to jasný. No jasný, no, přesně tak. Ale ne, tak jako oboje prostě, to v tomhle tom se to nedá asi. Jako kdyby ty jsi mě tohle to řekla, že prostě, hele, YouTube, nebo já? Tak bych řekl YouTube, jako. Kdyby jsi mě to řekla tak jako na hotovou věc, víš co. Ale jinak se v tomhle tom fakt nedá jako blbost. Radši byste toho druhého prodali za 5 000, ne hovno, za 5 000 000, nebo byste se navzájem v životě neprodali? No. Ty vole, 5 000. Ale kdyby jsme se domluvili, to bych je prodala. To je pravda. Každý by měl vlastně 5 mega. Dohromady, ty. Ne? Jako tak dobře. Radši byste se prodali toho druhého, takže ty bys mě prodala za 5 000 000, za 5 000 000, já bych tebe prodal za 5 000 000. Třeba měsíc bychom spolu jakoby nebyli. Aby jsme tekli někam spolu na Bahamy. Aby jsme zdrhli někam do Hojismu, přesně tak. Jsme vychcený, co? Jak se ví. Víc slepej, anebo hluchý? Asi hluchý určitě. Radši hluchý. Asi hluchý, no. Aspoň bych tě nemusel poslouchat kolikrát. Líst někomu do řiti, anebo bejt v řiti? Asi líst někomu do řiti. Asi jo. To nechci být v řiti. No to dá ono. Oj. A ty kolikrát chceš být v řiti, ty? To dobrý. Fety Pilou nebo Jirka Král? Fety. Fety. Olíznout Bejkovi oko nebo olíznout zmrzlé zábradlí? Hej, ty se zase rozcapuješ trošku. Asi Bejkovi oko. Asi Bejkovi oko. To by, co by se ti stalo? Já právě, že nevím vůbec. Podle mě nic by se ti nestalo. Vážně. O nic? A když olízneš to zábradlí? No tak jen přes ten jazyk. No. Tak asi Bejkovi oko. Asi jo.
hovno, co chutná jako čokoláda, nebo čokoláda, co chutná jako hovno? Tak to je jasný, tak určitě hovno, co chutná jako čokoláda, ne? No tak... čokoláda, co chutná jako hovno? Co tu meleš? Jo! Ty bys chtěla čokoládu, co chutná jako hovno. No klidně, než hovno, tak... který chutná jako čokoláda, jako ty... Takhle tím pádem víš, že jíš aspoň čokoládu, nejíš hovno. Chápeš? No ale zase to chuť toho hovna. No a co? Takhle si žereš hovno, ale máš čokoládu. Ale víš, že jsi raz hovno. Hele, tak tohle je otázka na vás. Co byste radši? To mi dejte vědět do komentářů, protože to mě zajímá. S tímhle se já bych si teda dala radši čokoládu jako s chutí. Máš rád hovna? No nemám, ježíš, já nevím, asi ne, já jsem to nikdy nechutnala, ale jako lepší si dát čokoládu, vím, že jsem si dát čokoládu, si to chutnalo jako hovno, ale ty to sami, jako když jsem nedělala, jak se říká, to vypadá jako hovno, bylo to dobrý, chápeš? No jasně, jo. No. No, já bych si dala radši čokoládu s příchutí hovna, než hovna místo čokolády. Jako já radši teda hovno s příchutí čokolády. A tak běž, ale běž mít celý pocit, že jsi sežral hovno. Ale s příchutí čokolády, a ty budeš mít ten pocit taky. Ty zase budeš mít pocit toho hovna, a budeš už vědět, jak chutná hovno, chápeš to? No a co, tak to budu vědět, ale budu vědět, že jsem ho nesnědla. Ježiši. Jo, jasně, takže vlastně já bych vlastně sežral hovno. No, no jo, ale nebudu vědět tu chuť. A ty jo? A co, tak to budu vědět, ale nebudu vědět. Ale nikdy jsem vysněl. Nemá jako, jdem dál, ne? Jo. Nemít ruce, nemít nohy. Asi bych radši neměl... Nohy. Asi jo, no. Jo, no, nohy. Nohy, no. Protože zase nemít ruce, tak neuděláš nic. Nemusíš si mě vyprdel, no. To se ani nevím. Komedie nebo horory? Komedie. To za mě teďka už komedie. Horory už nepotřebuju. Myslím, že mi to stačilo. Jsme dřív koukali hrozně moc na horory a pak já nevím, co se stalo, že se tak začala hrozně bát. A... No, přestěhovali jsme se do nového bytu. A straší nám tady. No, nevím, možná. Ty by bylo z té doby za náma třeba něco úplně. Peníze nebo štěstí? Tak ono jako hodně se říká, že když máš peníze, tak máš i štěstí. Takže... A když máš štěstí, můžeš vyhrát peníze. No, jasně, jo. Takže... A chci peníze. Asi jo, ono zase jako na jednu stranu se říká, že... Za peníze si štěstí nekoupíš. Ano, přesně tak, jak to se říká. Štěstí. Ale ono na jednu stranu si ho koupíš. Jo. To má to samý teďka třeba, nevím, jakoby... Lék, tomu říká. Lékařství, nebo... Víš, co myslím? Jo. Prostě nemá to, tak to si taky koupíš prostě, že jo. Když máš peníze, tak na nějakou operaci třeba jdeš dřív. No, nebo no. Tak, můžeš mít různý jako vymoženosti. A takhle, takže... Snadívat si to zpříjemně. To z ní blbě, ale asi peníze, no. OK, tak dáme teďka poslední otázku, a to je bejt chytrej, anebo bohatý. No, tak já si myslím upřímně, že když jsi chytrej, tak si vyděláš peníze. Takže... Já chci být bohatá, ošklivě bohatá, přehazovat tu mydlema, tyjo, ale chci být bohatá. Já se teď koukám, jak ty se tváříš, ne? Ty vždycky u toho, že co říkáš. A zase, když jsi chytrý, tak vyděláš peníze, většinou. Ale mi to jedno, ať nechci být chytrý. Kdybych měla vydělat, kdybych měla takhle. Chci být bohatá. Tak ti žehnám. Nechutně bohatá. Bože. Tak to jsi našla toho nepravýho docela. Takže asi tak, no já nevím. Pro mě, asi když jsi chytrý, tak pak můžeš být i bohatý. Není práce, když jsi bohatý, protože jsi bohatý prostě. Hoď tam tu sůl na někoho, tam z okna. Takže v tomhle videu jste se dozvěděli o nás, že hrozně chceme peníze. Bože. Takže teď tohle... že klikejte, sdílejte tohle video. Jaj bože můj. Klikejte, sdílejte tohle video. Každopádně doufám, že jste si tohle video užili. Jestli jo, tak nezapomeňte na palec nahoru, komentář, sdílení, však to znáte. Ty už to musí znát, ty vole, že to říkám v každém videu. No ale to budeš vždycky kotouli a neuděláš nikdy ani jeden. Jo, to je pravda. Ten, kdo nečte popisky, který to vůbec nechápe, protože já mám v popisku napsaný, že za každý like udělám nějaký kotrmelec, tak já udělám teď. Ty vole, mě zazbalili Miláčku, bejte, bych udělal samostatný video na ty kotouli. Ej! Bože. Takže my budeme rádi za každý like. To už jsem říkal, jo. Mějte se fajnově, ještě bych se vám rád připomněl soutěž, kterou jsme vám říkal na schválech, že jsme se zapojili do halloweenský challenge mezi youtubery, takže budeme moc rádi, když nám dáte hlas, jestli jste nám ho ještě nedali, v popisku videa máte odkaz, takže hlasujte, dostanete třeba nějaký to lízo, mějte se a... Čest! Tak, teď se máme působit ty pásky. Dark, you cannot see who I'm riding with. Diamond glisten all up in my watch, can't tell what time it is. Diamond clusters all up in my watch, they got you blind as shit. I tired of beat up, then I fuck it, yeah, I'm on some violent shit. Woo!
gonna tell you again.